Prezident republiky strávil dnešní den v Bratislavě, kde se setkal s představiteli politického života Slovenska a současně zde oznámil složení federální vlády. V podvečerních hodinách se v Bratislavě uskutečnila tisková konference prezidenta republiky Václava Havla. Ke včerejšímu výroku ministryně práce a sociálních věcí slovenské vlády Olgy Keltošové o čerpání finančních prostředků na podporu v nezaměstnanosti se dnes vyjádřil Ivan Kočárník a Helena Voleková. 125 příslušníků francouzské námořní pěchoty se dnes připojilo k vojákům mírových jednotek OSN působících na letišti v Sarajevu. Tolik krátký přehled událostí, více už v příštích minutách naší zpravodajské relace. U jejího sledování vám přeji příjemný večer. Prezident republiky Václav Havel se dnes na Bratislavském hradě setkal s premiérem vlády Slovenské republiky Vladimírem Mečiarem, který mu představil členy nové slovenské vlády. Při této příležitosti slovenský premiér zdůraznil, že vláda vzešla ze svobodných a demokratických voleb a že má v úmyslu řešit otázky státoprávního uspořádání klidným způsobem. Václav Havel členům slovenské vlády poblahopřál k jejich jmenování a uvedl, že tato vláda bude zřejmě vládou stabilní, protože se zdá, že se těší poměrně velké podpoře ve Slovenské národní radě. V rozhovoru se členy slovenské vlády, který trval 3/4 hodiny, se Václav Havel seznámil se základními cíly vlády, s problémy, s nimiž se setkává a se strukturálními opatřeními, které se nyní na úrovni vlády Slovenské republiky uskutečňují. Poté prezidenta republiky Václava Havla informovali oba předsedové ODS a HZDS Václav Klaus a Vladimír Mečiar o výsledcích koaličních rozhovorů volebních vítězů. Podle prezidentova mluvčího Michaela Žantovského se obě strany shodly na tom, že řešení státoprávního uspořádání by nemělo narušovat hospodářskou spolupráci mezi Českou a Slovenskou republikou. Neměl by tedy být narušen systém subdodávek a spolupráce podniků. Dále následoval krátký briefing s novináři. Martina, Československá televize. Otázka na pana předsedu Klause. Pane předsedo, je možné budovat úspěšnou nebo pokračovat v úspěšné ekonomické reformě i za předpokladu, že by mohlo dojít v případě rozdělení státu k rozdělení, řekněme, emisní banky k jiným daňovým úpravám v obou republikách? Jak vidíte budoucnost ekonomické reformy v tomto případě? Já bych zaprvé řekl, abychom nepředbíhali určité věci o budoucnosti ekonomického vývoje a ekonomické reformy. Nepochybně říkají zásady vládního prohlášení federální vlády, na které jsme se dohodli. A vy dobře víte, že tyto zásady programového prohlášení pokračování ekonomické reformy víceméně garantují. Druhá věc je, jak se to bude všechno vyvíjet v každodenní hospodářské politice. Mohu říci, že jsem se dnes také setkal s členy slovenské vlády a dokonce jsem byl požádán, aby bylo možné, aby v co nejkratší době se setkali ministři hospodářství, nebo teda vůbec ministři hospodářských rezortů vlády české a vlády slovenské a dali deklaraci, kterou by zdůraznili zájem na pokračování optimálních ekonomických vztahů bez pohledu na to, jak by se vyvíjely vztahy v dalších oblastech našeho života. Prezident Václav Havel se cestou z Bratislavského hradu do budovy slovenského parlamentu prošel po Starém městě, kde se pozdravil s bratislavskými občany. Okolo 16. hodiny se prezident republiky Václav Havel spojil s designovaným předsedou federální vlády Janem Stráským, který ho informoval o návrhu složení federální vlády. Na obou stranách telefonického rozhovoru byly naše kamery. Tady je Stráský. Hezké odpoledne, pane prezidente. Dobré odpoledne. Dovolte, abych vás seznámil se svým návrhem na složení federální vlády. Ano, poslouchám. Na základě vašeho pověření vám navrhuji, abyste podle ústavního zákona o Československé federaci jmenoval předsedu vlády a ostatní členy vlády České a Slovenské federativní republiky a pověřil je řízením federálních ministerstev a jiných federálních ústředních orgánů takto. Doktor Jan Stráský, předseda vlády, pověřený řízením federálního ministerstva zahraničního obchodu. Ano.
Profesor inženýr Rudolf Filkus, kandidát věd, místopředseda vlády, pověřený řízením Federálního ministerstva kontroly. Ano. Akademik Milan Čič, místopředseda vlády, pověřený řízením Federálního úřadu pro hospodářskou soutěž. Ano. Doktor Miroslav Macek, místopředseda vlády, pověřený řízením Federálního ministerstva práce a sociálních věcí a Federálního výboru pro životní prostředí. Ano. Docent inženýr Antonín Baudyš, kandidát věd, ano. Místopředseda vlády, pověřený řízením Federálního ministerstva dopravy a Federálního ministerstva spojů. Ano. Docent doktor Josef Moravčík, kandidát věd, ministr, pověřený řízením Federálního ministerstva zahraničních věcí. Ano. Generál poručík inženýr Imrich Andrejčák, ano. Ministr, pověřený řízením Federálního ministerstva obrany. Ano. Doktor Petr Čermák, ministr, pověřený řízením Federálního ministerstva vnitra. Ano. Inženýr Jan Klak, ano. Ministr, pověřený řízením Federálního ministerstva financí. A inženýr Jaroslav Kubečka, ministr, pověřený řízením Federálního ministerstva hospodářství a Federálního ministerstva pro strategické plánování. Ano, tak já vám děkuji za toto oficiální sdělení. Chtěl bych ho doplnit o to, že jsem vyzval generálporučíka Andrejčáka. Zítra ve 4 hodiny jsme provedli na Pražském hradě akt jmenování této vlády se slibem ministrů. Po tomto rozhovoru pak Václav Havel v úvodu tiskové konference, kterou jsme vysílali v přímém přenosu, sdělil obsah telefonického rozhovoru s Janem Stráským. Novináře tedy seznámil se složením federální vlády. Z dalšího obsahu tiskové konference jsme vybrali následující. Zdá se, že jste se rozhodl téměř bleskově o jmenování vlády. Měl jste vůbec nějaké výhrady a kdy jste se jména návrhů dozvěděl? Dneska nebo včera? Oficiálně mi byla ta jména sdělena dnes. O tom, kdy které jméno jsem se dozvěděl neoficiálně, hovořit nechci. Rád bych ale zdůraznil jednu věc, že oba koaliční partneři, pan předseda Klaus i pan předseda Mečiar, znali můj názor na typ lidí, kteří by měli zastávat ty či ony funkce ve federální vládě, věděli dokonce, které osobnosti by pro mne byly nepřijatelné a ve svém definitivním dnešním návrhu přihlédli k těmto mým názorům, které jim byly dříve známy. Pane prezidente, dovolíte jednu otázku redakce, pravda Miliš. Mohli by ste definovať svoj vzťah Slovákom po všetkých svojich vystúpeniach, ktoré ste mali a na základe toho na svojich návštev, ktorý ste na Slovensku absolvovali, aké máte poznatky a či ste spokojní so svojou misiou alebo so svojimi misiami na Slovensku? Byl jsem to já, kdo první použil pojem autentická federace. Bylo to asi druhý den nebo třetí den po 17. listopadu. Mluvil jsem o demokratické federaci, zdůrazňoval jsem, že naše federace by měla být opravdu spravedlivá, že by měla být federací dvou rovnoprávných členů, kteří tuto federaci chápou jako své společné dílo, které společně tvoří ku svému prospěchu.
při všech státoprávních jednáních během minulého volebního období jsem tento názor zastával. Zároveň jsem vždycky zdůrazňoval, že ta federace není cosi, co má právo jedna republika vnucovat té druhé. Je věcí občanů Slovenské republiky, zda chtějí žít ve státě federativním či nikoli. Proto jsem už v roce 1990 navrhoval, aby do našeho ústavního systému byl vtělen institut referenda. Proto jsem se neustále zasazoval a přimlouval za to, aby bylo uspořádáno referendum. Nezavadil jste, pane prezidente, při svých jednáních na problém existence dalšího fungování federálních masmedií. Jaký je váš názor na tuto problematiku? I toho jsme se lehce dotkli při těch jednáních a já jsem řekl, že existence federální televize i federálního rádia se opírá o federální zákony, že je věcí federálního shromáždění, zda bude tyto zákony novelizovat či měnit, ale rozhodně to není téma, o němž lze mluvit s prezidentem při sestavování federální vlády. Pojďme k událostem ze zahraničí. Vysoká zmocněnkyně pro otázky uprchlíků OSN paní Sadako Ogatová dnes oznámila, že se připravuje na cestu do Sarajeva. Její mise by se měla uskutečnit příští týden a mimo hlavní město Bosny navštíví několik dalších míst bývalé Jugoslávie, v nichž našlo útočiště více než 2 miliony 200 tisíc uprchlíků z Chorvatska a Bosny a Hercegoviny. Hlavní zájem příslušníků mírového sboru OSN působícího v Sarajevu se dnes soustředil na rozdělování humanitární pomoci obyvatelům města, kteří v posledních dnech sáhli prakticky na dno zásob potravin. Odpoledne se připojilo ke 34 vojákům OSN na sarajevském letišti 125 francouzských příslušníků námořní pěchoty, jejichž úkolem je urychlit přípravu letiště pro normální fungování. Generál McKenzie, který velí jednotkám OSN v Sarajevu, dnes prohlásil, že se poněkud prodloužila doba nutná k přesunu kolony 200 automobilů kanadské části kontingentu OSN z Chorvatska do Bosny a Hercegoviny. Vyjádřil však přesvědčení, že zhruba tisícovka vojáků dorazí do bosenského hlavního města během zítřka. Dnešní prohlášení amerického prezidenta George'a Bushe, že není připraven poslat v tuto chvíli americké vojáky do oblasti konfliktu, se dává do souvislosti s nedělní nečekanou návštěvou François Mitterranda v Sarajevu, která údajně Spojené státy překvapila. Pentagon však nařídil části své 6. flotily, aby se přemístila k jadranskému pobřeží a stala se tak výstrahou možným snahám Srbů o narušení přepravy humanitární pomoci do Sarajeva. Jak uvádí zdroje přímo z bosenské metropole, přítomnost amerických vojáků u jadranského pobřeží a příslib kontroly leteckého prostoru nad letištěm výrazně uklidnilo situaci ve městě. Předák bosenských Srbů Radovan Karadžič prohlásil dnes v rozhovoru pro izraelský rozhlas, že jeho síly budou bojovat proti americkým jednotkám, pokud zasáhnou do současného konfliktu. Přestože jsme si vědomi marnosti našeho boje, musíme se bránit v tom okamžiku, kdy americká armáda vstoupí do Srbska nebo Bosny a Hercegoviny. Rozmístění 6 plavidel americké 6. flotily považuje Radovan Karadžič za demonstraci síly a vyhrožování malé zemi. 20. září letošního roku se uskuteční ve Francii podobné referendum jako před časem v Dánsku a Irsku. Hlavní otázkou bude, zda se Francie připojí k dohodám Evropského společenství z Maastrichtu o vytvoření hospodářské, politické a měnové unie. François Mitterrand rozhodl o vyhlášení referenda v zápětí po dánském ne Maastrichtu. Jak však bylo dnes oznámeno v Londýně, Dánsko se přesto 1. ledna příštího roku ujme předsednictví v Evropském společenství tak, jak přišlo na řadu. Do sídla britského ministerského předsedy v Downing Street se dnes dostavila skupina důležitých pánů, kteří normálně sídlí v Bruselu. Členové Evropské komise, kterou Lady Thatcherová nedávno přirovnala k bývalé sovětské radě komisařů, v čele se svým prezidentem Jacquesem Delorsem.
Dnešním dnem totiž Británie zahájila 6měsíční období svého předsednictví evropských společenství. Původně se předpokládalo, že to bude období víceméně klidné, které Británii poskytne příležitost přesvědčit ostatní o výhodách jejího uvážlivého přístupu k věcem. Po dánském odmítnutí Maastrichtské smlouvy však západní Evropa vstoupila do patrně nejkomplikovanější situace od vzniku evropských společenství vůbec. Kromě britské uvážlivosti bude vyžadovat maximální vypětí britské diplomacie, aby se zachránila Evropská unie. Období dočasného britského předsednictví nebude prestižním cvičením, ale na nejvýš tvrdou prací. Rozhodnutie predsedníctva parlamentnej frakcie CDU, CSU a FDP vystúpiť z projektu špičkového stíhacieho lietadla Jäger 90 sa dnes v Nemecku hodnotí ako úspešný kompromis. SRN chce totiž vo výskume naďalej pokračovať a financovať prípravné práce. Ministra obrany zároveň poverili, aby okamžite začal s partnerskými krajinami, teda s Britániou, Španielskom a Talianskom rokovať o vývoji a stavbe lacnejšieho lietadla Eurojäger 2000. Tento kompromis koalícia hodnotí ako korektúru maximálnych požiadaviek nemeckého ministra obrany úplne z projektu Jäger 90 vystúpiť. Peniaze investované do pôvodného projektu chcú zhodnotiť pri stavbe v taktických parametroch redukovaného lietadla, ktoré má byť primerané budúcim rizikám pri obrane spoločenstva, ale ktoré sa nezrieka spoločného európskeho vývoja. Cena nového lietadla sa má pohybovať pod hranicou 100 miliónov DM za kus, kým u Jäger 90 sa udávala minimálna suma 133 miliónov mariek. Představitelé nejsilnějšího odborového svazu v Jihoafrické republice, COSATU, dnes oznámili, že jsou připraveni vyhlásit na 3. srpna generální stávku, pokud běložská vláda nesplní požadavky na předání moci černošské většině. Hrozba COSATU vládě Frederika de Klerka je vážná, protože podobnou akci uskutečnili jihoafrické odbory už na podzim a zcela tím paralyzovali jihoafrické hospodářství. S nádejou dnes čakali milióny Poliakov pri televíznych obrazovkách na sejmové expoze premiéra Valdemara Pavlaka, v ktorom mal predstaviť zloženie novej poľskej vlády. Premiér síce expoze predniesol, ale oboznámil poslancov iba s programom novej vlády, zatiaľ čo jej zloženie nepredložil. Ide zrejme o svetový unikát, kedy premiér žiada od poslancov akceptáciu a podporu vlastne neexistujúceho kabinetu, presnejšie podporu len na základe prečítaného programu. Prezident Lech Valensa prítomný na zasadnutí sejmu neskrýval po Pavlakovom vystúpení svoje prekvapenie a rozčarovanie, no súčasne na následnej tlačovej konferencii povedal, že v prípade neúspechu Pavlakovej misie má pripravené ďalšie alternatívy. Aké, to už neprezradil. Vnútorná konvertibilita rubľa v podstate existuje už dávno, keď tvrdá mena sa dala pokojne kúpiť či predať dokonca aj u polovičného predavača a okolídúci milicionári nereagovali ani na tabuľky, že predavač má záujem o doláre či marky. Prvý podpredseda ruskej vlády Vladimír Šumejko dnes v každom prípade na stretnutí s novinármi povedal, že ako aj sľubovala vláda, podarilo sa zaviesť od dnešného dňa vnútornú konvertibilitu. Predpokladá to možnosť kúpiť a predať tvrdé meny v bankách, zmenárniach a valutových obchodoch. Vláda zaviedla jednotný kurz rubľa k doláru, 125 rublov za dolár. Tých kurzov bolo doteraz niekoľko. Vláde sa však nepodarilo zvýšiť kurz rubľa, pretože ešte pred pár mesiacmi a týždňami sa hovorilo o vyslovene nereálnom kurze, najskôr 80, neskôr 60 a napokon dokonca 30 rublov za 1 dolár. Nadále pokračující boje v Podněstří se stanou hlavním tématem schůzky mezi prezidenty Borisem Jelcinem a Mirčou Sněgurem v sobotu v Moskvě. Během konfliktu už zahynuli desítky lidí a v posledních týdnech zasáhli do bojů už i příslušníci 14. armády ozbrojených sil Ruska působící v Podněstří. Moldavský prezident Sněgur obvinil Moskvu, že prostřednictvím právě těchto jednotek vede Rusko skrytou válku proti jeho zemi. Alžírsko dnes pohřbilo svého prezidenta v pondělí zavražděného Muhammada Boudiafa. Jeho tělo bylo převezeno z vojenské nemocnice do prezidentského paláce, kolem něhož se shromáždilo na 10 000 lidí, včetně nejvyšších státních představitelů Alžírska. Památce legendy alžírského protifrancouzského odboje se přišli poklonit také politici ze zahraničí, ministři Francie, Belgie, Egypta i předseda výkonného výboru OOP Yasser Arafat.
Na místě, kde před rokem skládal Muhammad Budiaf slib, mu dnes udělili in memoriam nejvyšší státní vyznamenání, řád Meritu, za jeho snahu sjednotit politicky rozdělené a nestabilní Alžírsko. Pozorovatelé uvádějí, že v zemi je hluboká smuteční nálada, kterou se dnes snažil porušit neznámý střelec, když zaútočil na policejní stanici. Incident se obešel bez ztrát na životech a všeobecně se soudí, že za ním stojí zakázaná Islámská fronta spásy. Projednáváním návrhu ústavního zákona o svrchovanosti a suverenitě Slovenské republiky a návrhu zákona, kterým se upravují státní symboly Slovenské republiky, začala dnes v Bratislavě schůze předsednictva Slovenské národní rady. Místo předseda Slovenské národní rady Josef Prokeš před zahájením informoval, že návrh zákona o svrchovanosti a suverenitě Slovenské republiky, jehož iniciátorem je Slovenská národní strana, dává možnost vetovat zákony federálního shromáždění Slovenskou národní radou. Podle něho to však neznamená, že by toto právo bylo stále uplatňováno. Podle informací předsedy slovenského parlamentu Ivana Gašparoviče byly po dnešním zasedání předsednictva Slovenské národní rady návrhy ústavních zákonů o svrchovanosti a státních symbolech Slovenské republiky z jednání předsednictva Slovenské národní rady staženy. Nejprve je totiž projednají poslanecké kluby a až potom bude rozhodnuto o jejich zařazení do programu výborů Slovenské národní rady a pléna. Dalšími body jednání byly návrh na uskutečnění doplňujících voleb do orgánů samosprávy obcí a návrh na odvolání některých členů Rady Slovenské televize a Slovenského rozhlasu. Odvolání budou ti členové rady, kteří jsou členy politických stran, které se nedostaly do parlamentu. KDU ČSL navrhne na druhé společné schůzi sněmoven federálního shromáždění, která se sejde 3. července, tedy v pátek k volbě prezidenta republiky, prodloužit nynější funkční období hlavy státu o jeden rok, tedy do 5. července 1993. Půjde o návrh novely ústavního zákona. V tuto chvíli nám nejde v první řadě o osobu prezidenta Havla, ale o to, aby se předešlo možnému stupňování napětí v případě neúspěšné volby prezidenta, sdělil dnes poslanec Jaroslav Orel. Zdůraznil, že přijetí tohoto návrhu by v žádném případě nepředjímalo výsledky dalšího jednání o státoprávním uspořádání. Navíc by se tak odstranila nešťastná okolnost, kdy zároveň končí funkční období parlamentu i prezidenta. Včera se nová ministryně Keltošová vyjádřila v tom smyslu, že minulá vláda, které jste byla členem, proinvestovala téměř všechny prostředky na sociální výdaje, které budou tím pádem vyčerpány už v polovině roku. Jaké je vaše vyjádření k tomu problému? Moje vyjadrenie je veľmi prosté. Ja som na tento problém upozornila už vo februári v materiáli priority sociálnej politiky na rok 92 a vtedy som dostala úlohu predložiť pred koncom leta správu o tom, ako sa situácia vyvíja. Túto správu sme spracovali na poslednej pracovnej schôdzi vlády pána Čarnogurského. Sme ju prerokovali, prijali sme uznesenia a vlastne dalo by sa povedať, že to je všetko, pretože tú istú správu s tými istými uzneseniami prerokovala aj nová vláda, takže neviem, k čomu to bolo dobré. A je pravda, že sa tie prostriedky proinvestovali, nebo je to inak? To nie je otázka preinvestovania, to je otázka nedostatku finančných prostriedkov. Proste v rozpočte nebolo plánované toľko prostriedkov, koľko bude potrebné do konca roka vyčerpať na sociálne dávky, ale to je bežná situácia, pretože i v lani asi o takomto čase, alebo teda v júli, sme upravovali presne tieto isté dávky na sociálnu starostlivosť, tak ako sa tomu bude diať aj v tomto roku. Takže nie je to nič neobvyklé, je to úplne štandardná situácia, keď sa musí rozpočet upravovať, pretože vznikla nová situácia. Náměstku, jak vidíte tuto situaci z pohledu federálního ministerstva financí? Já bych řekl, že především tomu prohlášení nezcela rozumím, protože pokud jde o příspěvky na nezaměstnanost, tak tyto jsou placeny z federálního rozpočtu, nejsou placeny ze slovenského rozpočtu a ve federálním rozpočtu z tohoto hlediska není žádný problém. Z celkové rozpočtované částky 11 miliard korun na nezaměstnanost ve federálním rozpočtu v tomto roce je určeno pro Slovensko zhruba 5 miliard korun. Ke konci května
bylo vyčerpáno zhruba 1,3 desetiny miliardy korun, z toho na aktivní politiku zaměstnanosti, to znamená na rekvalifikace a podobné věci, bylo vyčerpáno zhruba kolem 0,5 miliardy korun, a na tu pasivní, to znamená ty příspěvky, 0,8 desetiny miliardy korun, čili vývoj přiměřený, a zbývají tam do konce roku dostatečné prostředky. Myslíte tedy, že na Slovensku mají do konce roku z čeho čerpat na podporu nezaměstnanosti? Pokud jde o federální rozpočet, zcela jistě. My samozřejmě nemáme podrobná data o vývoji slovenského rozpočtu, podrobnou analýzu, myslím tím specifikaci jednotlivých položek, tak jak jsou naplňovány teď v tomto roce. Nicméně víme, že na sociální zabezpečení, neinvestiční výdaje ve slovenském rozpočtu jsou rozpočtovány pro tento rok ve výši zhruba 40,5 miliardy korun. A ke konci května bylo z této částky profinancováno 16,7 desetiny miliardy korun, což je něco přes 40%, čili ten vývoj v čerpání těchto prostředků je úměrný. Proč myslíte, že se tedy ozvaly takové hlasy na Slovensku? No tak samozřejmě těch úvah může být celá řada, mohou to být spekulační úvahy typu, že je vždycky snaží svádět případné problémy na starou vládu, až protože může skutečně napětí v tom slovenském rozpočtu být. Protože v nové federální vládě se už nepočítá s ministerstvem práce a sociálních věcí, zajímalo nás, zda je možné, že by se podpora v nezaměstnanosti, důchody a sociální dávky platily z národních rozpočtů. Od příštího roku určitě ano, protože byl přijat v rámci těch politických dohod princip, tedy řečeno lidově každý za své, to znamená, že jakákoliv přerozdělovací úloha federálního rozpočtu by měla zmizet. No a tímto příspěvkem dnešní vydání deníku skončilo. Zítra se těším, na shledanou.